Pěkný podvečer, vážení a milí přátelé. Zdravím vás ze studia Kladno, odkud jako každý pátek uslyšíte pořad s Monikou Pilony. Dnes máme 3. července, tedy první prázdninový pátek a já vás vítám. Zdravím tady i Martina, který sedí jako vždy vedle mě. Hezké odpoledne by se dalo říct ještě spíše a my budeme volat Monice Pilony. Takže já doufám, že se nám spojení podaří, že všechno bude fungovat, ale jak tak jestli tam nebude nějaký šotek, protože my přímo jsme novinářský. Tak. Takže voláme Itálii. Ano. Pěkný podvečer, Moniko, jsi ve vysílání, zdravíme tě tady, vítáme u hodinového pořadu s tím, co je nového v Itálii, takže jestli máš nějak, jestli chceš pozdravit s posluchačem, můžeš a já mám pro tebe první otázku. Ano, samozřejmě, velice ráda, všechny pozdravím a jdeme na to. Uvidíme, co se zase dneska dozvíte. Když jsme spolu mluvili před týdnem, tak jsem ukazovala na to, že migrace, která se rozjela, je hezké počasí, neziskovkářské lodě brouzdí po moři středozemním a mají zřejmě anoncované už migranty, anebo i nahodile. A upozorňovala jsem, že by bylo také možné, že by tito lidé mohli být nakaženi COVID-19. Jako kdybych to předvídala, tak se to potvrdilo. Dočetla jsem se i z tvých příspěvků, že právě ti migranti tam jsou nakažení a dokonce v docela velkém počtu. Jestli můžeš nám o tom něco říct? Přesně tak. Bylo to jako, když jsem měla věšteckou kouli. Já jsem také měla podezření, když jsem vlastně sledovala ty lodě a viděla jsem, že ta neziskovkářská loď Mare Jonio, která patří italské neziskovce Mediterranea Human, Saving Human, tak to jsou vlastně sociální centra. Jo. To už jsme si říkali minule. Ano. A právě když tato loď, já jsem to vysledovala přesně, kdy dorazili do přístavu Augusta na Sicílii, vezli 43 lidí, který nabrali na člunu a dívala jsem se strašně, že jsem prostě neviděla žádný mediální záznamy, protože vždycky je to velká, jak bych to řekla, velká reklama a chudinky a musíme jim pomáhat, že jo, a tak dále, jo. No ale já jsem se prostě nemohla dopídit vůbec ničeho a akorát jsem našla fotku přímo na facebookové stránce té neziskovky a jinak vůbec nic. Takže jsem pojala podezření, že asi zřejmě všechno úplně v pořádku nebude, protože takhle to neprobíhá. No nicméně dopsala jsem článek někdy ve 2 hodiny odpoledne, takže to ještě vůbec nic nebylo puštěného. A až jedno takové vyloženého minutový video, kdy byl vidět jenom jeden teda migrant, který prostě vyšel z té lodě, tam mu řekli welcome Europe a ten řekl, že jo, děkuju a odkráčel tamhle ke stánku, kde mu šli měřit teplotu a tím to haslo. Jako fakt podezřelý. No a taky, že hned druhý den v novinách velký halo, protože vlastně 8 migrantů ze 43 bylo pozitivních na COVID. No. To je strašně velký číslo, jo, když si to představíte z takhle malý hrstky. Teď si vemte, že mezi Lampedusou a Maltou je loď zase francouzský neziskovky SOS Mediterrane, která tam je s obrovskou lodí, má norskou vlajku a na palubě je 180 migrantů. 180. Teďkon
právě dneska jsem sledovala přesně tu situaci, jak to vypadá a opravdu, jelikož už je na tom moři déle a ještě nedostala žádné povolení, nebo alespoň do před hodinou, když jsem to ještě kontrolovala, tak žádný povolení k přistání nikde nedostala. A takže oni najeli na to, co dělají neziskovky, když je nikdo nechce pustit, že začínají prostě citově vydírat. Takže okamžitě dneska všude články, že tamhle 5 migrantů na této lodi mělo sebevražedné myšlenky a že 2 skočili dolů, takže je museli znova zachránit z moře. Jo. Takže toto je začátek takového celého programu, který vždycky probíhá. Můžeme si těžko představit, kolik vlastně těch lidí tam může být nakažených, když ze 43 bylo nakažených 8. Teď si vemte, že vlastně těch 8 bylo odvezeno na Sicílii do městečka Noto a ty ostatní, který měli teda ty testy negativní, ty byly odvezeny do jiného centra pro migranty. No a už to vypadá tak, jako že se přemýšlí, jestli neudělat teda tam v tom Noto červenou zónu kvůli tomu, jak oni, kvůli tomu počtu vlastně nakažených, že? Takže to není žádná sranda, nejedná se jenom o to, že nemají budoucnost žádnou ty lidi, protože tady jsou Italové bez práce, další lidi o práci přijdou teď, jak skončí vlastně vyhlášení toho Výjimečného stavu. výjimečného stavu. Takže se počítá s tím, že další lidi o práci přijdou, protože spousta lidí vůbec jako nebyla schopna opět otevřít své obchody a firmy. Jsou lidi, kteří vůbec už i před covidem byli ve velice prekérní situaci. A na tyhle ty lidi stát peníze nemá, jak tvrdí. S tím, že jak jsme se bavili už asi před měsícem, nebo kdy to bylo, že vlastně se stát teda jako slíbil tenkrát, jak vlastně senátoři z Ligy zůstali přes noc v Ano. parlamentu, aby se prostě už konečně těm lidem odhlasovali peníze, nějaká pomoc pro lidi a pro firmy, protože nedostali nic, nebo skoro nikdo nic. Ano. A tam sliby, že jo, a uděláme a dáme a všechno, ale ty lidi ještě nic nedostali, vůbec nic, jo. Takže opravdu ta situace v té Itálii, co se týče vůbec pomoci a toho státu, je velice prekérní. Vláda tady je absolutně, má, jako kdyby tady nebyla, nestará se vůbec o lidi, o vlastní občany. Mají na srdci akorát ty migranty, protože pro lidi, kteří tady pracují a kteří tady platí daně, pro ty se nic nenajde. Kdežto teď znova jsem se dozvěděla, že se dalo stranou nějakých 170 kolik milionů na migraci, že jo? Takže to je naprosto šílený, absolutně na hlavu. No tak ona je to možná taky podmínka nějaká, která je domluvená s Bruselem a s Mezinárodním měnovým fondem, který podmiňuje vlastně ten rozpočet právě určitými požadavky a v případě, že se neplní, jako to bylo v případě, jako zrovna teda u Salviniho, který národní zájmy prosazoval, což se teda nelíbilo právě Bruselu, tak dělali potom šprajci s tím rozpočtem, schválením rozpočtu pro Itálii. Takže ono to je Ano. jedno s druhým, ale na jedné straně teda Itálie dostane nějaké peníze,
ale na druhé straně vlastně musí omezovat sociální výdaje a tak dále pro vlastní obyvatele, ale tady na to peníze jsou, je to absurdní a je to hyenistické, protože tohle vlastně, ale je to tak, že ta vláda skutečně u vás se stará hlavně o svoji kapsu a o to, aby byly věrnými psíky Bruselu, a to je tak jako všechno. A vy žádné peníze, pečovné, jako tady dostali vlastně rodiče, kteří se starali o dítě právě během té karantény, tak dostávali příspěvky a dokonce se to rozšířilo i jako dál, jako přece vyšlo se těm lidem vstříc, podnikatelům se vyšlo vstříc a v Itálii se o tom mluví, že se tam rozevírají nůžky a vlastně tam budou obrovské rozdíly právě mezi lidmi, co se týká ekonomické stránky těch lidí. Ano, ne, ona ta situace opravdu už byla celkem drastická i před tou pandemií a tohle to byla taková ta prostě vyloženě kapka poslední, kdy se to opravdu hodně... Kde lidi vlastně poslední peníze našetřený za něco prostě museli vydat za jídlo, že jo? A nic. Spousta lidí nemá vůbec peníze stranou, žádný, nic. Takže když si vem, že i třeba ve městě, kde žijí já, to je město, který je ve Venetu, že jo? Takže v kraji, kde není zas taková jako bída, jako by třeba na jihu, ale i tady vlastně, když jsme to probírali se starostkou, tak vlastně nám říkala, že se 75% všech lidí, kteří během té pandemie přišli s prosbou o pomoc, byly běžné rodiny, to nebyly žádné rodiny, které už oni měli jakoby sociální případy ve svém seznamu, že jo. Takže samozřejmě k těm šly první ty balíčky vlastně pomoci, že jo, potraviny a tak dále. Ale ze 75% přišlo prostě lidi normální rodiny, prostě máma, táta, který mají děti a teď vlastně nemohli pracovat a nebo neměli kam dát děti, protože nikoho... Jo, všechno tak nějak jako dohromady to je, jo. Ono, když člověk třeba potom nakonec pracovat může, ale tady byly zavřené školy, zůstaly zavřené školy a odevřou až v září. A ještě za nějakých divných podmínek. To se tady teď opozice s vládou hádá o to, že to je úplně neskutečný, že se vůbec nemyslí na školáky, na děti. Takže teď jsou lidi, kteří prostě nemají na to, aby si platili nějakou paní nahlídání, že jo? A měli by nastoupit do práce a nevědí kam s malým dítětem prostě. Takže tady je ta situace opravdu ze všech stupňů naprosto šílená. A ty bonusy třeba na to jídlo, nebo ty různý, ta pomoc na to jídlo, vlastně museli se o to zaprvé, se museli o to starat starostové, protože od státu to vůbec jako nic. Vlastně města si museli postarat o ty svoje lidi, jak mohli. Takže tady opravdu ty bonusy ze 75% šlo normálním rodinám, který jako střední vrstva, jak bych řekla, ekonomická, jo, který prostě tím pádem ale byly absolutně mimo. Takže ono to nebylo jenom o těch nejslabších. Postihlo to skoro všechny, dá se říct. Ano. Jo, jediný, kdo vlastně měl vždycky otevřeno, tady u nás byl supermarket, že jo? A lékárny. Ano, ano, to je pravda. Pošta a tím to vlastně haslo potom až někde za polovičkou, že jo, vlastně celého toho období se otevřela třeba na 2 dny obchod s věcma pro malé děti, že jo, protože mimina rostou, že jo, takže už je neměli do čeho uvíkat, ale jako opravdu ta situace tady byla strašná. A teď si vemte, že tady jsou lidi bez peněz, kteří byli zavřeni tak dlouho. A tady jsou a migranti, nelegální migranti, protože vždycky mluvíme o nelegální migraci, protože kdo legálně
emigruje, tak na to má právo, jestli ho ten stát samozřejmě chce přijmout a chce mu dát nějakou práci, tak na to má samozřejmě právo. Není to nikdy jednostranný, je to vždycky dvoustranný. Mm-hmm. A když se to ten stát nemůže dovolit, no tak jako o čem tady mluvíme, tady jsou lidi, o kterých se nepostará, tady jsou lidi, kteří prostě opravdu nemají ani na dvě ty teplý jídla denně, jsou lidi, kteří prostě opravdu žijí velice skromně, jedí velice, velice skromně a kolikrát i nejedí třeba několik dní. Jo, to jsem zase mluvila s jednou paní, která tam v sousedce nosila jídlo, když se to dozvěděla, protože samozřejmě takový člověk má nějakou hrdost a stydí se to i říct, že je na tom takhle špatně, že jo, kolikrát. Ještě k těm legálním migrantům, já jenom chci k tomu dodat to, že Itálie byla vždycky vstřícná tady těm lidem, ano. A vzhledem tomu, že oni dostávali vlastně státní byty, tak v pořadníku na tyto byty vzhledem k počtu dětí a své sociální situaci měli vždycky přednost před italskými vlastně rodinami, které měly aspoň nějaké zázemí. Takže tito lidé dostávali vždycky ty státní byty dřív než Italové. Vždycky měli nějaké výhody, takže nedá se vůbec mluvit o tom, že by Itálie tady na ty lidi nějak nedbala nebo že by je nechávala nějaké nouze, naopak skutečně jim vždycky pomáhala, ale nechat svoje občany takhle trpět, to je skutečně bezprecedentní a mě to připomíná Moniko situaci ve 40. letech minulého století, kdy se mi tak jenom vybavily fronty na místo, protože těch zaměstnání bylo málo práce a lidé skutečně stáli několika kilometrové fronty na to, aby mohli být někam umístěny a umístěni. Takže pomalu... A ani si nevybírali kam, že jo? Přesně tak. A teď proti tomu vlastně se ministryně zemědělství snaží vlastně o legalizaci nelegálů právě jako z toho důvodu, že by měli více pracovních sil na nějaký sezonní práce nebo prostě na práce v zemědělství, ano. A vlastní občany... ty nechávají úplně bokem, ty by přeci takovou práci mnohdy vykonávat mohli. Jak je to možné tohle, nebo jak to řeší? Samozřejmě. Ono to vypadá, že ty Italové na těch polích nedělají, ale to není pravda. Samozřejmě, že dělají, ale teď tady se snaží vlastně o to, že aby se vytvořili novodobí otroci, který by prostě vyloženě pracovali za strašně málo peněz a takže jsou samozřejmě i tyhle ty majitelé těch firem, že jo, takový, který hledají takový síly, aby jim nemuseli dávat velký peníze nebo normální peníze a samozřejmě za peníze, který ten majitel těch polí, řeknu třeba, nabídne nějakému takovému migrantovi, který mu ho tam dají, tak Ital z toho v žádném případě nedokáže vyžít. Jo? To jsou opravdu otrocký maníry a to je všechno ale mířený k tomu, aby to tak bylo, protože... Snižuje to cenu práce v každém případě. Ano. A hlavně budou dělat tak, jak budou chtít, protože nebudou mít žádný zázemí samozřejmě, což vlastně autoktonní lidi mají, že jo, takže se s nima nemůžou orat, jak chtějí, takže tam jako opravdu jsou i tyhle ty podmínky tam, kde lidi nechtějí dělat, ale spousta firem, co jsem viděla, nebo farem, když to řeknu, tak teď v tomto období naopak jsem viděla, že udělali reklamu prostě, že chtějí brát Italy. Ano. Jo, to jsou takový ty uvědomělí, že jo, majitele, protože se nemůžeme všechny házet do jednoho pytle. Jo, jo, to jako tyhle ty manýry vlastně už léta pokračují speciálně na jihu samozřejmě, kde si je vlastně ty mafiáni přímo ty lidi objednávají a tam se je přebírají
a ty tam makají opravdu na tom poli jako otroci. Ano. A takže jako veškerý tohleto nelegální přistěhovalectví nese sebou něco záludného. Mm-hmm. Za prvé, je to zneužitelný. No. Nejdřív na tom vydělají pašeráci těchto lidí, ano. Který potom za ty peníze, které se jim dají, nakoupí drogy a zbraně. Že jo? Mm-hmm. Což je podpora vlastně, to jsme vždycky hlásili jako Liga, že nechceme podporovat nelegální přistěhovalectví z toho důvodu, že se tím financuje terorismus. Ano. A další věc organizovaný je to, zločin. Ano, samozřejmě. A další věc je to, že tam čím víc těch lidí vypluje, tak tím víc těch lidí zemře, protože samozřejmě ne všichni to přežijou. Hmm. Na těch kocátkách, který jim dají. Hmm. A hlavně tady nemají ani žádnou budoucnost, když si to tak vezmete, tak tady lidi chodí do škol, já nevím, tamhle někde do 25 dneska, protože už chtějí, že jo, vysokou školu i na hasiče a na chtějí papír, vlastně. Ano. Tady u nás i v supermarketech a v McDonaldu pracují vysokoškoláci, takže jako jak ty lidi tady mají přežít v této naší civilizaci, to je další věc, že jo. Nehledě na to, že na ně, že není tady správný ten koncept to, že dokavať ty nemáš, jak se postarat o vlastní lid, což je povinnost státu, a jdeš se starat vlastně o cizí lidi, kteří ještě ke všemu přijdou nelegálně, takže je to nelegální příjezd, jo? Neví se ani, kdo ty lidi jsou, že? Protože oni nemají doklady, jo? Lžou o tom, jak se jmenují, odkud jsou, že? To se všechno, na to se všechno přišlo. Takže to je neskutečný a speciálně tady právě v tomhletom období, těžkém období, kdy vlastně ty karantény, tak opravdu tady vlastní občané, tady Italové, že jo, někteří opravdu měli problémy i vůbec jako nakonec se najíst, že jo, kdo neměl peníze stranou a kdo je měl, taky projedl. A tyhle ty lidi měli zajištěný vždycky jídlo a samozřejmě lůžko, že jo, jídlo a samozřejmě nabitej telefon a já nevím co všechno, takže ani nerespektovali tu karanténu a věčně chodili venku v té karanténě, dokonce prodávali drogy, že jo, což je jako vlastně jejich běžné zaměstnání, řeknu to takhle. Hmm. Takže je to prostě absolutně neskutečné, co tato italská vláda vůbec jako si dovoluje. Hele, to jsou jediný lidi v Itálii, který mají skutečně sociální jistoty. Jo? Ano. Migranti. Mají zadarmo lékaře, hned, přednostně, všechno, že jo, to není nikdy ani vyčíslený, že jo, to se za ním vlastně kolik stojí? Kolik stály, nebo kolik stojí. No nicméně, když jsme teda začali s tím, jak jsme mluvili o tom, jak teda tato neziskovková loď přivezla těch 43 lidí do toho přístavu v Augustě, tak potom jsem, dneska jsem našla fotografii, kterou jsem teda z videa vyprintscreenovala, a což jsem vůbec úplně jako říkám si jako prostě, co ještě všechno, jak on, nebo ta fotografie je takovým důkazem, jak těm neziskovkářům opravdu na těch svým spoluobčanům nebo Evropanům, jak jim na nich záleží, protože oni si přijedou, přivezou si nelegály a ještě mají prostě na té lodi vzadu obrovský plakát, kde mají napsaný hádej to. No, jako o tom mluvili? BLM. Ano, přesně tak. Takže oni přijedou do Itálie, tamhle vám přivezou nám nákazu, přivezou nám nelegály a ještě tamhle dělají propagaci rasismu, de facto.
propagují toto. Protože no. Já to považuji za rasismus, pakliže na ostatních životech nezáleží jenom na černých, tak je to rasismus. Vem si to, že tamhle v Americe by, kdyby začali tam takhle protestovat původní obyvatelé, kterým vlastně ta Amerika patřila, to znamená Indiáni, tak by tam bylo na rudých životech záleží. To je zajímavé, že ještě tento plakát se tam neobjevil. Vždyť všichni černoši pocházejí z Afriky původem. To znamená, ano. Jejich domovem je Afrika. Proč utíkají? Proč se nesnaží, když se jim tak líbí Evropa, ale různé vymoženosti civilizační, proč se tam nesnaží v té Evropě, teda v té Africe, si to jako vybudovat, jo, takovouhle společnost, jo. Je to z několika důvodů. Oni to teda v žádném případě oni to neumí. A Brusel místo, aby podporoval zlepšení životních podmínek v afrických státech, aby tam dělal osvětu, nejenom, aby tam jezdili lékaři a zachraňovali, ale aby ty lidé pak měli také nějaké uplatnění, tak to už nikoho nezajímá. Z toho vyplývá, že to je jenom biznis, že to biznis prostě otročení lidí v Africe a otročení domorodců vždycky v Evropě. To znamená, korporace využívají tady toho všeho a v podstatě si zvyšují zisky. Tady jde opravdu jenom o peníze, tady nikomu nejde o ty lidi, jako že by jim chtěl pomáhat, o tom vůbec jako ani pára, jo. Tady opravdu jde jenom o obrovský peníze. To je to mašinérie, kde prostě různý ty soukolí, kde vždycky se utrhne nějaká ta suma, jo, a nakonec to k ničemu to ani nevede. Když už jsme tady u těch peněz, Moniko, od 1.7. máte omezený hotovostní platební styk. Jak to vypadá, kdyby si našim posluchačům přiblížila, o co vlastně v Itálii v současné době jde? Od 1.7. je ten limit platby v hotovosti na určen do 2 000 eur, takže prakticky za 1999 eur můžeš platit v hotovosti a pak už ne. V Itálii už to bylo. Mm-hmm. Pak se nám podařilo nějakým způsobem dát pryč ten limit, protože je to zbytečný. Jo? Oni říkají, že ten limit je kvůli tomu, aby se neprali špinavý peníze. Aby nebyly nějaký prostě, že na černo, různý věci, ale vždyť tyhle ty věci existují furt a budou, akorát, že to není tím, že se omezí právě ta platba v té hotovosti. Ty, který dělají tyto transakce a ty čistky, ty to dělají organizovaně, mají na to zařízený organizace přímo a nějaký systém tam není. Takže si to vyperou jinde, jinak si to vyperou. Ale samozřejmě přes firmy různý, že jo, hospody a tak dále, jo, to je, tam prostě to je jedno. Tohle to je vyloženě jenom záminka. Je to záminka, protože ona musí být kontrola nás, oni nám kontrolují účty, že jo, protože když si někdo koupí něco, co je trošku dražší, tak když se dostane pod ruku té kontrole, že jo, tak ty prostě se kontrolují, jestli vůbec na to má, jestli si to vůbec může dovolit, jestli se na to vydělal, jestli to není nějaká prostě věc, kterou by standardně si koupit nemohl a už po tobě jdou. Ano. A ty seš jakoby skoro obviněná a teď ty musíš dokazovat, že vlastně nejseš zločinec. Musíš vysvětlovat, že máš legální zdroj. Jo. Musíš vysvětlovat, že třeba babička, která měla peníze někde v hrníčku, ti přispěla třeba na mopeda a k nějakému výročí nebo něco takového. Jako těch situací může být
kolik chceš. Takže prostě my jsme vždycky ty zločinci, kteří musí dokazovat, že zločinci nejsme. A v současné situaci krizové vlastně lidé nedůvěřují bankám. To je další věc. Ano, to je přesně, co jsem chtěla říct, to je další věc. Jelikož ta situace, která dneska v Itálii je, je nejistota. My nevíme, co se stane zítra. Lidi ve velké míře nedověřují těm bankám, bojí se, že by se stalo tak jako na začátku třeba 90. let, kdy ze dne na den se zjistilo, že vlastně stát na pokrytí nějakého státního dluhu si vzal prostě určitý procento z jejich úspor z bank. Ano. Jo? A nevěří, bojí se, že se může něco takového stát, že jim prostě na ty peníze někdo šáhne. Takže spousta lidí, samozřejmě tady teď nemluvíme o nějakých bohatých lidech, kteří žijí úplně v jiné realitě, ale normální lidé mají strach, když mají nějakou tu menší úsporu, tak radši ji chtějí mít při ruce, protože je to pro ně ještě jistější. Ale hlavním důvodem tohodle toho tahu je furt snaha vlastně vůbec kontrola. Eliminovat hotovostní platby. A to je vyloženě nástroj, který míří k tomu, aby nás vlastně měli v hrsti. Ano. To znamená, že když nezaplatíš třeba tamhle, teď řeknu příklad, 200 korun někde nějakou pokutu, tak oni ti prostě odříznou od těch tvých financí. Oni ti to zastaví, že jo, a ty nemůžeš nic a nemáš nic a nemáš v ruce hotovostní platbu, aby jsi si šla koupit třeba půlku chleba. My o tomhle na Svobodném rádiu neustále mluvíme a ty seš jenom důkaz toho, jak vlastně v praxi to potom probíhá. Já bych ještě možná tady vzpomenula, že třeba důchodci, kteří si nechávají posílat důchody na účet, tak de facto ten stát to bere jako, že jako výdělek. Jako výdělek, no? Ano, jako výdělek. To znamená, že jestliže třeba někde někdo musí nějaký splátky, jo, nebo někde něco nezaplatil, tak prostě z toho důchodu mají teda tím právem právo ti si brát ty splátky nějaký. Protože to berou jako výdělek, ne jako důchod. Další věc je ta, že když máš bankovku, ano. Máš hotovostní platidlo, máš bankovku, tak ta v tom oběhu nikdy nestrácí svoji hodnotu. Ano. Zůstává prostě a koluje, ta hodnota zůstává neměnná. Kdežto, když tu bankovku, když to tu hodnotu, vem si třeba 50 euro, přepošleš na účet, a pak, aby si něco zaplatila, ten další to přepošle a zaplatí dalšímu, tak po každý těch 50 euro se, dejme tomu, ukrojí třeba za nějaký ten převod a za nějakou tu daň, nebo banka si vem prostě 2 eura. Takže to znamená, že ty peníze zmizí absolutně, nezůstávají prostě. A kdo na tom vydělá? Banky. No samozřejmě. Já bych k tomu... Banky vlastně na tom vydělají úplně, že se jim vrátí vlastně ty peníze, které oni dali, tak oni se jim vrátí několikrát, že jo? Ano, ano. Já bych k tomu dodal, že my máme zkušenosti skutečně, že ta kontrola těch příjmů, těch peněz v Itálii je velmi razantní i u obyčejných lidí, takže skutečně tam je to velmi tvrdé. Jo? U nás je to také, ale řekl bych, že v Itálii dokonce se tam hlídá, když má někdo sociální byt, jestli moc netopí, jakou vlastně má spotřebu, to znamená, kolik má stupňů v bytě a podobně, jinak jsou potom za to nějaké sankce a tak dále. Jo. A nebo když má někdo dva byty, tak vlastně ten další byt je potom šíleně zdaněn. Takže ano, oni, tam se to hlídá. Když dejme tomu, že máš, já nevím, třeba zase po babičce máš byt, že jo, máš druhý byt, no tak ta druhá nemovitost má o hodně vyšší daně roční, ano. než ta první. To je pravda.
Takže lidé dokonce, víme o tom, protože i někteří lidé se vraceli z Itálie, bydlejí tady nějakou dobu, je to pro ně výhodnější, než být teda v té Itálii, a právě oni říkali, že se zbavili takhle bytu, protože to bylo neúnosné pro ně, byť tam teda dostávali nějaký nájem, a to, že to bylo prostě naprosto neúnosné, takže se toho bytu zbavili. Takže taková, takhle to je v té Itálii. Myslím, že u nás je přece jenom trošku taková ještě, jako neříkám, že to bude trvat věčně, ale je tady v současné době takový větší, taková pohoda ohledně teda jak hotovostního platebního styku, kde myslím, že ta výška hotovosti je asi 270 tisíc, kdy můžeš zaplatit hotovostně nebo hotově penězma, a to je docela velký rozdíl. No a i to hlídání, jak říkám, teda přijdou vám peníze z důchodu a de facto to máte jako příjem, a tam se skutečně daní všechno v Itálii. To je pravda. A daň z daně, jo? Tady ano. Se daní prostě několikrát. Je to fakt neskutečný. Chtěla jsem ještě upozornit na jednu věc, která mě vyloženě úplně jakoby zarazila, ale jako totálně teda. A jednalo se vlastně o, jak bych to řekla, o politika člena teda PD, Demokratické ano. strany. A jednalo se o text Unie, vlastně sjednocený text týkající se homofobie. Ano. A tenhle ten pán se jmenuje Zan, a ten předložil právě návrh toho textu. A je to něco neskutečného. Je to ještě horší, je to než se vlastně očekávalo. Mm-hmm. A vlastně, když z toho nějaký ten výtažek bych řekla, tak prostě jako... Kdo nesouhlasí s myšlenkou prostě třeba na homosexuální manželství, adopce homosexuální, LGBT. Vlastně ta, ty náhradní matky, no, vlastně pronajmou adoptivní. Tu dělohu, že jo, indoktrinace pohlaví ve školách. Zvrhlosti, samý zvrhlosti. Dále. Takže tam byla návrh trestu odnětí svobody od jednoho roku a 6 měsíců až do 6 let. Mm-hmm. Jo, to potom třeba týká se to i jako v asociacích LGBT právě pro homofobie je poskytováno, by mělo být poskytováno jakoby přeškolení, mm-hmm. jo, ano. prostřednictvím bezplatné práce. Mm-hmm. Jako úplně, to je opravdu... No to jsou chorý mozky, kdo tohle vymyslí. Ale na financování po propagandy LGBT ve školách a ve veřejné správě se předpokládají 4 miliony eur. Jako ostudný a v době pandemie, kdy rodiny a podniky hladoví, je ohrožena vlastně ta svoboda toho myšlení vůbec, když se tak řekne myšlení, to není svoboda slova, ale svoboda myšlení, a jsou nalezány peníze vlastně na financování rozmarů několika skupin, jo, takže samozřejmě Liga proti tomu se bojuje tvrdě, jo, takže no jasně, oni mají... Tohle to je návrh, jo, je to opravdu něco neskutečného, že vůbec něco takového se může předložit. No jako, je to tak, nepřiměřené požadavky takových minoritních zvrhlých skupin, které by měli daňoví poplatníci živit a měli by tohle to podporovat. Hele, asi si musí občané hodně ještě drcnout na dno, aby pochopili, že tady nepomůže nic jiného, než skutečně povstat a říct teda dost tady tomu, protože asi ta svoboda nespadne
nespadne z nebe. O to se budou muset lidi přičinit a já tady doufám, že se teda přičiní ve volbách, hrozně držíme palce Salvinimu, ve volbách to budou krajské volby, něco jako tady ano. U nás, kdy doufejme, že teda posílí Salvini. Ale mě by ještě zajímalo právě na ten finanční styk, který jsme probírali, jaký má názor Salvini? Lega jako taková. Samozřejmě je proti tomu, aby se vůbec dělaly nějaké limity, že jo. Bohužel to prošlo, takže jakmile se dostaneme do vlády, teď to řeknu takhle, no tak bude to taky jedna z prvních věcí, která se určitě bude řešit, že jo. Mm-hmm. No, já myslím, že to je dobré téma pro Legu. Vždyť vem si, že ve Francii Marine Le Pen prohrála prezidentské volby právě kvůli tomu, že chtěla zrušit euro a lidé, je to trošku něco jiného, ale lidé se obávali o své finance, o své úspory a to jí velmi ublížilo. Takže myslím si, že v tomhle tom je další krůček k tomu, aby Salvini a Lega, abyste posílili. Ještě jsem se v rámci toho, jak jsme se bavili o migraci, chtěla zeptat, že jsem se doslechla, že v Itálii je velký problém tak fiktivních sňatků z nelegály, tak aby se vlastně zlegalizoval ten pobyt, takže lidé, oni vlastně uplácejí ty partnery budoucí, nebo fiktivní partnery, aby dali svolení, aby si vlastně uzavřeli s nima manželství a tím si zlegalizovali pobyt. Víš o tom? Ano, to je pravda. Jo, je to pravda. Praktikuje se to a praktikovat se to bude. Samozřejmě tady je záleží na tom, v jaký míře, že jo, protože jaký kontroly a tak dále. Ano. Protože třeba samozřejmě, když byl ministrem Salvini, tak ty kontroly byly ve všech sférách té legálnosti vyšší než samozřejmě jsou dneska nebo byli předtím, takže ale vyloženě se přišlo i na jakoby, jak jsou ty, já nevím, ty seznamovací kanceláře, se přišlo právě na to, že byly i takový kanceláře, který právě ti dávali dohromady tyhle ty fiktivní sňatky, samozřejmě za velkou úplatu. Jasně. Jak tomu teda partnerovi, tak samozřejmě tý kanceláři. Mm-hmm. Takže biznis, opět biznis. I toto existuje. Mm-hmm. Dobře, Moniko, jak to vypadá s koronavirem v Itálii? No, vypadá to, že jako je to, není to už tak drastický, jak to bývalo. Ano. Když to vezmu, že tak za posledních 24 hodin je 384 lidí, který se uzdravili ze 191 467. Potom 79 pacientů je vlastně na té intenzivní, na té jipce. Ano. To znamená 3 méně než včera. Mm-hmm. Ve 13 regionech nejsou žádní lidi, kteří by byli právě na ARu. Ano. A ani na jipce teda. A je lidi, fakt, kteří jsou momentálně v nemocnici, tak těch je 959. Ano. 14 884 lidí je v domácí izolaci, v karanténě. To znamená lehčí průběh? Jo, ono to má opravdu lehčí průběh, toto poslední, v této poslední době je to
určitě jako zmutovaný, je to jiný, není to už jako... Ale je to všude, Moniko, tam, kde je klesající tendence, kde se snižuje počet nakažených, tam i ta agresivita toho viru je taková utlumená. Já vždycky říkám, že on se bojí o své hostitele, tak se chová ukázněněji. Jo. Ano, to jsi řekla pěkně, no. Potom poslední dobou stále mluvíme o tom, že teda hodně lidem, ty, který mají teda ten těžší průběh, tak opravdu teda to, co pomáhá, je ta plazma. To je věc, která vlastně nic nestojí, jo, takže samozřejmě to byly velký problémy ze začátku vůbec to nechat použít, protože na tom samozřejmě žádný lobby nikdo netrhnul, takže, ano. Takže se to snažili jakoby tak nějak neaplikovat, než se to teda samozřejmě podařilo rozšířit a taky právě díky panu doktorovi Dedolno se jmenuje, já už jsem o něm mluvila, který samozřejmě to řekl i on, že právě problém jako té plazmy je to, že na ní nikdo neviděla a že ty lidi většinou do těch tří dnů jsou naprosto úplně v jiný situaci. Je to o solidaritě a ne o penězích. Opravdu to funguje. Já bych k tomuhle tématu jenom řekla tolik, že Tom Hanks s manželkou, kteří prodělali COVID-19, tak oni nabídli vlastně svoji plazmu k tomu, aby se vyráběl lék nebo sérum proti COVIDu, protože to pomáhá. Takže jenom tak, jako, že to bylo teda od něj charakterní. Samozřejmě, tohle to je věc, která vlastně každý ten pacient svojí plazmou může dát šanci dvou lidem, protože oni ti odeberou dva ty sáčky té plazmy, takže jeden zachrání dva. No. Dneska vlastně bylo 223 nakažení v celé Itálii, což jako naproti tomu, co to je jsme skoro si jak říkali u nás. To je jak u nás. Nedávno ještě, no. Tak... Moniko, víš co, my jsme vás dohonili, ale podobné počty. Otevřený hranice, no. No, u nás je to způsobený hlavně teda v Moravskoslezském kraji tím, že... Je tam vlastně majitelé toho OKD, jsou Poláci, jo. A oni tam pracují polští horníci a právě odtamtud teda přitáhli tu nákazu a už v době, kdy teda zřejmě byli nemocní, tak prostě společně jedli a fárali a všechno, takže to číslo těch nakažených je skutečně vysoké a dokonce to předskočilo i Prahu. Já bych tomu dodal, že dokonce těm horníkům hrozilo, že když by náhodou chtěli dodržovat nějaký prostě bezpečnostní odstup a nechtěli by chodit, já nevím, do těch jídelen a podobně a na pracovišti by se nechovali prostě standardně, tak jim hrozil vyhazov a vycházím z informací ze Seznam zprávy. Takže tady vidíme ten krásný kapitalismus, kdy vlastně alfa omega není v našem případě dolar, ale teda zisk, hlavně v korunách, aby teda se ta ekonomika točila za každou cenu a hold prostě. No tady ještě potom hraje roli i to, že u nás podnikají polští podnikatelé, koupili tady nějaké firmy a podnikají zde a vozí si sem svoje lidi vlastně z Polska, takže ten pracovní trh u nás, oni vlastně takhle jako krácen o pracovní místa, protože prostě oni si tady podnikají se svými lidmi, pracují tady pro ně jejich příslušníci z Polska. Je to podle mě tenhle stát přichází o pracovní místa. Ano, a je pravda, je to, no říkej, mluv. To je, to si nakousl další důležitý téma právě, který jsme řešili tady jako Lega, že ty dislokace firem. Za prvé, buď teda přijdou lidi o práci tady, ano. A když teda
když většinou teda potom, že jo, z té Itálie vlastně tu levnější pracovní sílu, tu si berou v cizině a málo kdo z té Itálie potom je přesunutý taky, to možná nějaký ty řídící pracovníci a tak dále. Ale jako jsou místa právě, kdy přesunou, kdy si vezmou prostě někde továrnu a dají si tam ty svoje lidi, takže vlastně tím de facto vezmou právě práci i těm lidem, který žijou na tom místě. Takže tyhle ty machinace jsou opravdu velice škodlivé. Itálie je speciálně teda v té kategorii, kdy teda všechny továrny odjeli tam, kde se platí menší daně, že ano, jo? ano. A takže ty lidi opravdu tu práci ztratili, ten trh práce je opravdu absolutně... No, u nás je to řešený takhle, že teda si přivezou svoje lidi, nehledě, nevím, jak je to, jestli se to na ně vztahuje taky, ale zahraniční dělníci u nás mají garantovanou určitou výši, která je nad minimální mzdou. To znamená, že jsou na tom u nás ze zákona lépe než vlastně místní lidé. To je teda další absurdita. To tak bývá. To je taky, jak ten stát jako v tomhle to vůbec nepřemýšlí a nevidí důsledky svého konání. Já nevím, tak jako tady si všichni, vem si to ze zahraničí, si tady koupí firmy, ceny budou firm klesat právě vzhledem k té ekonomické situaci a kdo má kapitál, si to teda nakoupí a doveze si svoje lidi nebo lidi ze zahraničí, kteří jsou ještě levnější než jejich občané od někud, já nevím, z Bangladéše nebo bůhý odkud a tímhle to je totiž ale velice nebezpečná situace do budoucna právě pro celý národ. Konec konců i pro Italy, že vy tam máte spoustu Číňanů. Vy tam máte obrovskou komunitu čínských, jak podnikatelů, tak ale vůbec komunitu obrovskou lidí, kteří pracují ve fabrikách nebo... Mezi sebou. No, přesně tak. Ale to oni mají svoje fabriky, dneska už to nejsou lidi, kteří by byli najímaní právě do nějakých těch různých tkalcoven a tak dále, který už většinou byli dezlokovaní někam do Rumunska, Bůh ví kam jinam. Ano. Ale vlastně v celé oblasti Prato u Florencie, tam je komunita, tam jsou tisíce vlastně Číňanů, kteří tam mají vlastní svoje, šijou tam a dělají tam prostě věci, že jo, třeba kožený kabelky a různé věci, jako jsou právě ty typické z Florencie, takže oni to dělají vlastně svým způsobem, to všechno okoukli a teď to dělají oni pro ně, ale ještě je tady další věc, oni totiž Číňan, když si tady chce zařídit něco, nějakou firmu, tak tady udělal tenhle ten stát, ale to už jako je deal teda, to, že nemusí platit 2 roky daně. Ano, má daňové prázdniny. Aby se jakoby rozjel. Aby se rozjel. No takže to dopadlo to tak, že prostě každý Číňan do 2 let zkrachuje jakoby. Ano. A přebere vlastně to někdo úplně jiný, samozřejmě pod jiným jménem, ale jsou to furt oni, že jo? No jasně, že jako oni zneužívají to. Takže neplatí nikdy. Jo, no to je podpora vlastně těch čínských podnikatelů, těch cizích a jak vidíš, u vás krachujou lidi a no, tyhle ty firmy to přežijou, protože mají právě daleko proto, větší výhody, že jo? Ano, právě proto ty jdeš tady do obchodu, tady oni už to nejsou žádný krámky, takový halabala, jako jo, pozor, tady mají krásný obchodní centra, obchody, kde máš všechno prostě pintlich krásně, prostě v regálech, všechno úplně pěkně, všechno, že bys si nemyslela, že jsi u Číňanů. A člověk si říká, a prodávají tam samozřejmě italské věci, jo, ano, taky. Ano. Takže italská kosmetika, běžné věci. A ty si říkáš, jak je to možné, že oni to můžou oproti ostatním lidem v různých obchodech prodávat za menší cenu a tady jsme u toho, no, protože když nemusíš platit daně, tak si samozřejmě můžeš dovolit jasně, to výhodnější. Prodávat teda za menší cenu, že jo? Je to taková dotace, kterou vlastně de facto oni dostanou. Nehledě na to, že je pravda, že jsou velice pracovitý. To jako ano, se jim nedá brát, ale... No. Ale je oni to... Oni mají svoje věci mezi svýma, že jo? Do nás se nikdo nemontuje z nich, takže nám de facto jakoby normálním lidem nevadějí.
Že jo, ale samozřejmě mají tam taky tu svoji kriminální činnost, kterou páchají Určitě. na svých Ano, vlastně ano. obyvatelech, že jo, no, co Která se se týče vlastně teda. těch Italů netýká, ale to je něco podobného, je to tak jako asi jsou Turci v Německu. Tam taky byla malá komunita, která se neustále rozrůstala. Oni tam pracovali, byli šikovní, že pomáhali budovat Německo, no a Ano. budujou ho stále. No teď už je ho tam teď nikde nedostane. Přesně Protože tak. teď jsou tam králové oni, že jo. Ano, ano. Mě vypráví spousta lidí v Německu a v Rakousku, i jak se tam cítí být oni původním obyvatelstvem už, jak se chovají. Další věc je No. ta, že vlastně ještě je to otázka i dvojího občanství. Kdyby toto nebylo, tenhle fenomén, tak by si prostě museli vybrat, jestli jsou Turci nebo Němci. A takhle, i, já nevím, jak je to s těmi Číňany, asi tam možná, že také získávají tímto způsobem nějakého občanství, taky se tam asi narodili, ale je to tak, prostě dvojí občanství vlastně znamená, že ten člověk má dvojí výhody oproti tomu, kdo to dvojí občanství nemá. A to si myslím, že není fér. To je pravda. To je Víš, přesně ono. hlavně on musí vlastně pro někoho pracovat. Někdo je pro něj jako převážně, vem si to pakli, že jsi občanem Spojených států, tak prostě seš povinen vůči těm Spojeným státům chovat se nějakým způsobem. U nás je to třeba pan Přesně tak. Dienstbier, tam je vidět, pro koho pracuje. A to už jsme, to je jasný. No tak teďka bude kandidovat do Senátu, tak vážení všichni, kteří ho nemusíte, tak ho nevolte, protože on skutečně si to nezaslouží. Tak. No, my zítra budeme, zítra máme docela takový zajímavý den jako Lega. Ano. Zítra v Římě bude na náměstí, by měla být ještě snad ta středopravice, nevím teda, jak to se středopravicí dopadne poslední dobou, bavili jsme se o tom, jeden jako Berlusconi, ten taky jakoby nějak je takovej furt vyklavej, tak nevíme, jestli nebude dělat berličku vlastně této vládě, nebo ne. Jako uvidíme. Nicméně my máme teda vyhlášený celostátně petiční stánky, takže já zítra se synem narukujeme na petiční stánek tady u nás a budeme tam nechávat podepisovat petice. Budou se podepisovat tři petice. Jedna bude právě, aby stop té masivní legalizaci nelegálních migrantů. Ano. Jedna bude, další bude stop, teď já toto je takové heslo exekučním nařízením, ale tady se jedná o to, že prostě jak jsou vlastně ty obrovský procenta a nemožnost kolikrát vůbec jako všechno splatit, něco podobného, jako má SPD, takže Ano. aby ty lidi prostě se dostali z těch dluhových pastí. Ano. No a další bylo to, aby se nevyplácely ty důchody, takový doživotní těm Ano, senátorům, doživotní protože renty. to je opravdu, no, to je doživotní rent, no ale ono to přicházelo ještě i na manželku a děti, jo, No, takže ano, to ano. prostě, No. takže tohle to budou tři takový ty nejdůležitější věci. To jsou socialistické výdobytky ještě z minula. No, Jo, toho, ano. ono toho bylo víc. A samozřejmě budeme zapisovat nový členy, nový suportéry teda, a nebo obnovovat kartičky. Dobře. Teda, Takže Moniko, nám už se nachyluje čas, já ti přeju, abyste měli co nejvíc zájemců a abyste se rozrostli jako rodina Légy. Jinak, protože za minutu budeme končit, začíná pořad Studia Beta, kde vystoupí Zdeněk Chytra s Vladimírem. Já jsem ti chtěla moc poděkovat za krásné popovídání a doufám, že za týden se uslyšíme. Ano, určitě. Dobře, tak já se na tebe moc těším. Vážení a milí posluchači, my se musíme s vámi bohužel rozloučit. Martine, jestli chceš. Já se také loučím a děkuju Moniko za tvoji účast.
Moc nás to těšilo, Moni, a těšíme se tedy za týden. Vážení posluchači, loučíme se s vámi a přejeme vám příjemný poslech dalšího pořadu a za týden naslyšenou. Naslyšenou. A ahoj, Moniko. Naslyšenou. Ahojka. Všechny vás zdravím.